Dneska při tom Champions League eventu odevřeme znova ten pack z SBC, ten 90 plus UCL Player Pack, kde nám můžou padnout taky fakt jako bomby, no ale taky jak mě minule padnul 90, což jste mohli vidět v předminulém videu. No a říkal jsem vám, ať tam dáte 130 lajků a tady jste to, je tam ještě víc možná, nebo nevím kolik úplně, ale že jste to překonali a dneska si ten pack odevřeme teda znova. Já doufám, že se nade mnou bude EA slitovat a něco dobrýho mi padne, takže jdeme na to. Takže čau, já jsem Leš, jdeme vás u dnešního videa a dnešní video je opět přímo a dneska se společně podíváme do Champions League eventu, který v tuto chvíli, kdy to natáčím, končí za 30 hodin, v tu chvíli, co to vy vidíte, tak si myslím, že jsme na dokonce i skončil, no a dneska si odevřeme ten 90 plus UCL pack. Je nám, jak jsem říkal, můžou panout fakt dobrý hráči, no ale taky úplně špatný. Já doufám, že se budu mít štěstí konečně a něco dobrýho mi padne, ale ještě budu chtít určitě, abyste dali like. Odběr, kdo nemá odběr, tak ho určitě dejte, blížíme se k 1800 a před chvílí jsme slavili 1700 a už jsme zase blízko 1800, takže určitě běž dát odběr, jestli nemáš zvoneček, tak dej zvoneček a ti chodí upozornění, no a určitě dej like, takže pokud tady bude třeba, nevím, 125 lajků, tak to bude absolutně mega, takže dej like, dej odběr, napiš něco do komentářů, mi úplně jedno co, když tady bude víc komentářů, YouTube algoritmus tady to bude dávat víc a víc lidem, bude to víc lidem doporučovat, takže like, odběr, komentář, no a my jdeme na to. Takže takovou jsem na hlavní stránce FIFA Mobile a v mým týmu žádná jiná změna neproběhla, vidíte, že je to furt stejný, už se teda blížím k 100kovýmu Beckhamovi, což bude fakt jako mrtě a vyjde z toho asi samostatný video, úplně nevím kdy, ale asi z toho někdy jednou něco vyjde a těším se na ně, až ho budu mít. Jinak tým furt stejný, no ale doufám, že se třeba dneska změní, ale nemusí úplně tým, ale asi změní aspoň můj bankovní účet, který má 2 miliony 400, což není špatný, no ale chtěl bych to navýšit, takže budu rád, když mi někdo padne. To FBCčko, který jsem opět skládal, mě stálo něco okolo, teďka mě stálo levně, jelikož ten event už bude dokončit, tak ty hráči stály levnější, tady prostě levnější, takže mi to stálo něco okolo 400 až 300 tisíc, nějak tak. No ale nejprve, ještě půjdeme do UCL Playerboxu, kde si odehneme dva packy a já jsem úplně zapomněl hrát ty start gamey a já jsem se furt divil, prostě proč nedostávám tady ty tokeny a pak jsem si vzpomněl vlastně, že musím to hrát, ty start gamey, abych měl ty tokeny, no. Takže jsem to docela jako promeškal, ale mám jich teďka dva tady ty packy, takže se nějak jako navnadíme na ten 90 plus pack, no a doufám, že si takový štěstí nějaký vybudujeme. Takže jdeme na první pack, tady to nebudu nějak hypovat, jo, prostě odevřeme si tady to hypovat budu až ten 90 plus pack, tak pojďme. První pack dnešního videa vypadá takhle a je to 90, skoro 90, 89, čím jsem úplně spokojený, toho právě házím do toho SBCčka, kterýho jsem kupoval, takže 100 tisíc mi dá se říct vrátilo, takže v pohodě. No a jdeme na druhý pack, pokud tam bude hráč, tak budu asi spokojený, ale když tam hráč nebude, tak ať tam jsou aspoň coiny, protože to je jedna z těch věcí, která mi teda vůbec vadit nebude, když tam bude a bude tam co, nebo spíš kdo? Je tam Choupo-Moting. Erik Choupo-Moting, to je ikona, kámo. No a ještě si teda vyzvednu tady ty komony, kterými pak vlastně zvednou ranky. Takže já si myslím, že docela povedený tady ty dva packy, dva hráči, docela v pohodě, šakry, 89. A pojďme se podívat na to, kdo nám může padnout. Může nám tam padnout jako fakt dobrý hráči. Werner, Alisson, Ramos, Hazard, Brozovic, Jiménez, Corona, Haaland, Fabinho, De Gea, Modrič, Rakitic, Acerbi, Dembele, Zapata, Immobile, Shaw, Boateng, Rashford, Lukaku, Tete a Kingsley Coman. Teď se vám vyjmenuval úplně všechny hráči, co tam můžou padnout. Já doufám, že pokud budeme na 93 ratingu, tak se nebudu koukat ani na tu cenu, ale pokud prostě nebudeme mít 91 nebo 90 rating, tak budu ten pack brát jako úspěšný. Takže já fakt doufám, že tam něco padne a bylo by to fakt jako hustý a měl bych aspoň nějaký content na to. Takže pojďme se podívat do toho SBCčka, kam dávám teda 89 Chakiriho, 88 Susa, no a 87 Newhouse nebo něco takového. Bojím se jako prase, jako v minulém videu, ale už jsem to jednou odevíral, padlo mi tam docela hovno, padl mi shit, takže už znám ten pocit, takže už to nebude takový jak minule. Submituju tady ten pack, no a já nebudu dělat žádný speciální pack, normálně ho odevřu s mojí reakcí, takže načítá se na ten pack, borci. Bojím se jako prase, ale ještě než ho odevřu, tak vás chci poprosit o ten like pro tady ten content, pro víc takovýhle contentu, takže dejte like, pokud nemáš odběr, tak napal odběr a určitě dej i zvoneček, můžete napsat do komentářů a sdílej, no a my jdeme odevřít tady ten pack. Bojím se jako prase, jdeme na to, pojď, prosím, odevírám a je tam 90. Ty vole, já se asi zabiju, protože tohle to není možný. Prdele. Ty vole, to si ze mě děláš jako srandu, ne? Já normálně mám chuť se skládat ještě jeden, borci.
Takže se skládám ještě jeden, jelikož takhle to snad nemůžem nechat, ne ty voho. OK, to SBCčko jsem poskládal během 2 minut, nebudu ho prodávat, prostě normálně to takhle tam dám. Jsou to prostě hráči z mýho týmu, nebo spíš z klubu. Takže submituju další pack, dám tam toho teteho, co mi teda padl už po druhý. No a tentokrát EA už mě doufám nesklame. Jako fakt budu doufat, že EA bude na mě tentokrát hodná. EA, na potřetí všeho dobrýho. To jo. Dvakrát jste mi dali teteho, tím pádem mi teďka musíte dát bombu. Dejte mi tam 95 týma Wernera. Let's go, EA. Pojďme na to, no spec. A koukám, prosím EA. Je tam 94, kámo. To je docela dobrý, ne? Tak určitě. 94, to si myslím, že je docela hustý, nebo padl nám předtím tete, takže úplně hustý to nebude, ale 94 není úplně špatný. Doufal jsem teda v 95, jelikož prostě nám padl, dá se říct, druhý nejvyšší rating, co vlastně jsi mohl, ne? Jo, druhý nejvyšší rating, tak to by nějaký peňážky mohlo zarobit. Takový 2 míče. To mi nevychází. Třeba by mohli být, jelikož si pamatuju, že na začátku Brozovič stál docela raketu. Takže si myslím, že by i teď mohla nějaká cena mu zůstat. No a pojďme se podívat, kolik vlastně stojí tady ten borec. OK, tak 2 miliony tu úplně nebudou, ale borci stojí 1 100 000, takže ho prodáme za tady tu cenu. No a já si myslím, že je to docela win, jelikož jsme na tom vydělali prostě hodně coinů. Dejme tomu, že jsme do toho prostě dělali fakt 400 tisíc, takže jsme třeba vydělali prostě jako 600 tisíc, prostě 600 tisíc, 700 tisíc jsme prostě vydělali. Tak to vám nevěřím. To je váš problém. Což si myslím, že je dobrý profit a je to docela mega, můžete mi napsat třeba kolikrát jste tady ten pack odevírali. No a hlavně kdo vám tam padnul, chci vidět, jaký máte peklaky borci, hodně lidí mi psalo, že jim padly fakt 95-ky. Budu vám věřit, ale můj peklak zas tak dobrý není, ale troufám si říct, že Brozovič jako, nemůžu si stěžovat, hoši. Pak si troufám říct, že tady to je jako za 11 milionů super, ne? Ale troufám si říct, že jako fakt tady to je jako ten větší win, jelikož prostě je to 94, jak jsem říkal na začátku, když to bude nad 91, tak jako budu spokojený stají s tím, takže myslím si, že je to docela v pohodě. Takhle ho tam teda dáme za, počkej, co, takhle ne, za 1 050 000 takhle. A takhle se ho tam hodíme. Takže dáváme ho na transfer list, pokud se nám prodá, tak budeme mít 1 000 000 úplně free, dá se říct, nebo free úplně ne, 700 tisíc tak free. Takže já si myslím, že docela jako výdělečný tady ten pack opening. A 150 plus minus 2? 9. Padly nám jako docela zajímavý hráči, dvakrát nám teda vlastně padnul tete, dá se říct. Teď nám padnul jednou a hoši, když jsem ho tam viděl, tak hnedka první, co mě napadlo, že fakt to SBCčko budu skládat ještě jednou. Takže do komentářů určitě napište, kolikrát jste tady to SBCčko třeba postavili, ale určitě mi napište, kdo vám padnul. Protože mě zajímá, jaký moji diváci, moje peklaky, takže určitě mi to napište do komentářů, no a jdeme si dát nějaký versus. A tak tady už docela dlouho teda nebyl, jako. OK, jsme tady v zápase s 14 tým, což je horší než náš tým o jeden rating, takže jsem s tím v pohodě, myslím, že mám i menší chem, což by bylo parádní, jelikož by nám to dali větší šance. A mám pravdu nebo nemám? Ne, nemám, on jí má dokonce větší. Takže kámo, úplně vyrovnaný šance a borec pušuje čempion, nebo já už nevím, jak se to vůbec jmenuje, kámo, kde to vlastně teďka jsem. Ale vůbec versus a tak nehraju, jelikož se ho tam tuď nechci propadnout. A vůbec jako se musím přiznat, že fakt ho nehraju, já hraju versus a tak jenom v tom UCL eventu. A když se bavíme o eventech, tak další event by měl být, kámo, co to bylo. Když se bavíme o eventech, tak další event by měl být top transfer, takže, nebo určitě bude top transfer, už to dávalo i na svoji vlastně Twitterovou stránku, kterou sleduju. No ale v tuto chvíli, když tady to video vidíte, tak si troufám říct, že už ten event možná je i venku. To vám nedokážu zaručit, jelikož si to fakt přetáčím a můžu se začít jako nějak trošku soustředit. Já nevím už. Musím se začít soustředit a Zola dává gol. 2-4, takže pojďme. Sergio Oliveira, ten bude nahrazen vlastně Goreckou, na kterýho mi zbývá jenom nějakých 500 bodů, takže z toho video teda nebude, jak si ho klaimuju, jelikož bych to, dá se říct, ani nestíhal prostě natočit, to bych musel další video točit hnedka druhý den, co tady to natáčím. A ještě by to muselo vít, což se mi úplně nechce, abych pravdu řekl. Takže normálně o tom točit video nebudu, takže normálně se opakuju do týmu a pak vám to třeba ukážu. Doufám, že ho teda stihnu, pokud to nějak teda neprokouču, ale chybí mi prostě jenom už těch 500 bodů, takže tohle bych měl jako dát úplně na klid, si myslím. A bylo by to jako fakt dobrý, jelikož ten Sergio Oliveira už bych to fakt jako chtěl vyměnit, no. A pojďme, kámo, co to tady já teď kecám, ale už by se fakt jako hodilo dát golaso. Je to tam 6-5, ale Borec má great chance, takže předpokládám, že srovná a je to tak.
Jako kámo, je to remíza, což vlastně on se teďka sem dostane k nám na toho čempiona, nebo já nevím, vůbec nevím, jak se to jmenuje. Já jsem fakt to úplně ztracený, hoši. Já jsem Berusa tak nehrál tak dlouho, že to ani není možný. Ukažte mi, jak se vůbec to jmenuje ten rank. Jo, a je to FIFA čempion. Takže jsem vlastně říkal čempion, takže jsem se skoro trefil. To na konci dnešního videa, ještě pojďte ke mně do ligy se mrknout. Můžete jít ke mně do ligy, kde vlastně teďka probíhá turnaj, prohráváme, jakož všichni tam mají 120, myslím. Takže pokud se chcete připojit, jak se připojíte, když vám tu ligu nenajde, tak to znamená, že liga je plná, jako je teďka plná. Takže určitě, pokud se vám dnešní video líbilo, tak budu extrémně moc rád, když dáte tady like. Tak určitě. Pokud tady bude přes 125 lajků, tak to bude absolutně mega, uděláte mi neskutečnou radost a doufám, že mi to YouTube nesmaže jako u minulého videa. Ale pojďte dát odběr, kdo nemá odběr, tak ho prosím vás dejte, pokud chcete, aby vám chodil upozornění, tak dejte i zvoneček a můžete to vidět jako jeden z prvních. Takže určitě like, odběr, komentář, já vám moc děkuju, že mě sledujete a u dalšího videa zatím čus.